Takže čau lidi, vítám vás u nového videjka ze hry Brawl Stars a dneska bych tady pušnul v rankedech, tak nevím. No prostě dneska se tak podívám, jo, chtěl jsem vám ukázat, asi o tom většina ví, ale když takhle, jak kdyby dáte prst a takhle posunete, tak tady je ta spajková asi jste to věděli, ale jenom jsem tak vám to chtěl ukázat, protože všichni to jakože říkají. Tak bychom si asi zahráli, já nevím, tady kautky, že jo. A zahrajem si tady třeba, já nevím. Koho mám nejblíž 15, Moua. Tak si zahrajem tady Moua. Jdeme na to. Tak už se nám načítá hra. A no, takže to by mohlo jít. Nevím to jistě, ale mohlo by to jít. Let's go have a look-see. Takže. Dobrá, máme Back on the grind. kroky. Tak já půjdu tady. Teda jak skáčela, když je tady hodně okam. A little bit. Ooh, a little bit. See you in the underworld. Bomba, tak ještě jedna hra. Tam tady klidně projede. A kdybyste chtěli, ať založím Lego kanál, tak protože mám začínám tu stavět. Every day I'm shoveling. Napište do komentářů. Michael. A little bit. Ooh, a little bit. Využiju. Tady Maxa do toho tahá. Do toho partýho. Tak. Jdem tady. Tak, pěkně. A tady máme ale dobré, vyhráli jsme to. Tak, máme 15 na Moua. Area has been sanitized. Tady bych to asi ukončil. One pound your shovel, 2 pound your pen. Tak,